Dobré nedělní odpoledne, vážení posluchači, vy, kteří máte naladěný na svých počítačích svobodné rádio. Ze studia Beta je tady Vladimír Kapal a trochu apolitického vysílání, jako obvykle v neděli v podvečer, trochu historie a potom vzpomínky na klukovská a holčičí léta 50. a 60. let. Musím se přiznat, že 9. díl velikánu našich dějin, teda pardon, 11. díl s podtitulem Karel Hynek Mácha, byl jeden z těch, kromě například Jiříka Spoděbrat, kterého jsem dělal velice rád, protože to neznáme, v podstatě neznámá osobnost v široké veřejnosti, tak Karel Hynek Mácha byl právě tím, který mi dělal radost. A musím se přiznat, že jako mladý študák jsem si koupil a četl jeho Máj, protože každý, kdo byl jako mladý člověk zamilován, tak musel číst a recitovat Máj. Karel Hynek Mácha byl český prozaik a především básník. Byl představitelem českého romantismu a zakladatel moderní české poezie. Proslavil se především svým dílem, jemuž dominuje liricko-epická báseň Máj, kterou vydal roku 1836 a je jednou z nejvíce prodávaných knih u nás vůbec. Narodil se 16. listopadu 1810 v Praze na Malé Straně a zemřel 6. listopadu roku 1836 v Litoměřicích ve velmi mladém věku 25 let. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Kdo by neznal tento úvodní verš nesmrtelné básně Máj? Jsem přesvědčen, že ji alespoň jednou slyšela i současná mladá generace, která si na poezii bohužel příliš nepotrpí. Velice zajímavé zjištění je, že nevíme vlastně, jak Karel Hynek Mácha skutečně vypadal. Nejrozšířenější obrázek básníka vznikl totiž až nějaký čas po jeho smrti. A když tuto podobiznu ukázali Máchově bývalé partnerce a matce jeho syna, sdělila, že takhle Mácha vůbec nevypadal. Neexistuje totiž ani jediný věrný portrét, který by vznikl za Máchova života. A to se Karel Hynek Mácha stýkal s mnoha i významnými malíři té doby. Nikdo ale totiž nemohl tušit, že zemře tak mladý, ani že se jeho díla stane klenotem české literatury a sám Mácha se zařadí mezi velikány české historie. Karel Hynek Mácha se narodil, jak jsme říkali, roku 1810 v Praze, ale bylo to v pátek 16. listopadu, a to přesně na Újezdě v domě číslo 400/3 u Bílého Orla. Koncem 19. století však byl dům zbourán a dnes na jeho místě stojí dům nový s adresou Újezd číslo popisné 401 a je na něm umístěna pamětní deska upozorňující na Máchův rodný dům. Pokřtěn byl v kostele Panny Marie Vítězné. Jméno Ignác si později Mácha počeštil na Hynka. Získal jej totiž po jednom ze svých kmotrů. On vlastně při narození dostal jméno Ignác Mácha. Jeho otcem byl Antonín Mácha, který žil v letech 1769
až 1843 a byl mlynářským tovarišem, vojákem a později majitelem kruparského krámku. Máchova matka se jmenovala za svobodna Marie Kirchnerová, žila v letech 1781 až 1840 a pocházela z rodu českých hudebníků. Dva roky po Karlu Hynkovi se Máchovým narodil druhý syn Michal, který žil v letech 1812 až 1871. Kvůli finanční krizi rodina na újezdě nežila dlouho. Několikrát se musela stěhovat. A když bylo Máchovi 16 let, usadila se rodina na dobytčím trhu, dnešním Karlově náměstí v domě u Hrbků proti kostelu svatého Ignáce. V tomto domě žil Mácha s rodiči až do konce svých studií a do odchodu do Litoměřic v září roku 1836. A právě v tomto domě vznikla většina jeho literárních děl. Školní začátky Karla Hynka Máchy byly spojeny s farní školou při kostelu svatého Petra na Poříčí. Obsazoval jí svými žáky křížovnický řád. Poté následovalo studium hlavní školy, to bylo u piaristů v letech 1824 až 1830. Mácha studoval piaristické gymnázium na Příkopech. Od podzimu 1830 studoval na Pražské univerzitě filozofickou fakultu a mezi lety 1832 až 1836 studoval též práva. Karel Hynek uměl výborně německy a latinsky a vlivem polské revoluce v roce 1830 se začal učit i polštinu, především aby si mohl v originále číst knihy Adama Mickiewicze a podařilo se mu to. V letech 1831 až 32 navštěvoval přednášky Josefa Jungmana, jenž své žáky povzbuzoval k literární činnosti a Máchovi velice chválil jeho báseň Svatý Ivan. Karel Hynek Mácha byl vášnivý cestovatel. Většinou, a to se všeobecně ví, chodil pěšky, a to i na velké vzdálenosti. Většinou vyhledával romantická místa spojená s historií a vnímal velice intenzivně krásy přírody. Ve svých básních se většinou prezentoval jako osamělý poutník krajinou. Ale pravdou je, že žádnou z větších cest nepodnikl sám. První takovou velkou cestu podnikl v roce 1832. Vedla z Prahy přes Mělník, Kokořín, Hrad Housku, Doksy na Bezděz. S ním putoval i jeho přítel Eduard Hindl, který žil v letech 1811 až 1891, a byl to Máchův spolužák a přítel. Dnes je díky turistům, českým turistům, tato cesta z Mělníka na Bezděz značena červenou značkou a naprosto věrně sleduje tehdejší Máchovo putování. Na přelomu srpna a září roku 1833 podnikl opět s kamarádem Hindlem, takzvanou krkonošskou pouť, jak tuto cestu sám nazval. Během této cesty vylezl na velice známý, v současné době velice známý hrad Valečov, navštívil Kost, Trosky, Radim u Jičína a Třebihošť. Zajímavostí je, že se Máchův vlastnoruční podpis dodnes nachází v pamětní knize Sněžky, na kterou vylezl dne 28. srpna roku 1833. Do těchto končin pak Mácha docházel častěji, ale nejvíce pak do českého ráje, který si opravdu zamiloval.
pondělí 4. srpna roku 1834 vyrazil Mácha na cestu do severní Itálie. Jeho společníkem byl tehdy Antonín Štrobach, který žil v letech 1814 až 1856 a později se stal pražským purkmistrem, předsedou Říšského sněmu a věhlasním právníkem. Cesta jim trvala 6 týdnů. Samozřejmě šli pěšky a denně ušli až 60 kilometrů. Cesta je vedla z Prahy přes České Budějovice, Linec, Salzburg, Innsbruck do Benátek, odtud pak pluli do Terstu a dále šli opět pěšky. Dostali se až do Lublaně a tam se setkali s významným slovinským básníkem Francem Perešenerem. Z Lublaně dále pak putovali přes Vídeň zpátky do Prahy. O svatodušních svátcích roku 1835 šel Mácha s přáteli, bylo jich tehdy víc, na 8denní výlet do Boleslavského kraje. Jedná se o Mladoboleslavský kraj. A při této příležitosti navštívili vlasteneckého kněze Antonína Marka, žijícího nedaleko Jičína. Karolínek Mácha miloval hrady a zříceniny. Dokonce si psal seznam všech, které navštívil. Ten seznam čítá na 90 položek a některé z nich pak navštěvoval opakovaně. A protože měl Karolínek Mácha i ohromný výtvarný talent, tak to, co se mu líbilo, si maloval a kreslil. Dochovalo se celkem 115 kreseb a akvarelů. Jak sám říkal, to je jeho citace, hradů a zřícenin spatřených. Všechny tyto kresby vznikaly přímo na místě, v plenéru. Jenom některé z nich pak doma koloroval. A je zajímavostí, že maloval tyto zříceniny a hrady většinou z dálky za pomoci dalekohledu. Patrně z roku 1832 pochází též kresba, jež by mohla být jeho autoportrétem, ale zjištěno to přesně není. Někteří badatelé se domnívají, že tento portrét je podobiznou některého z jeho přátel. O tom, že byl Mácha fascinován výtvarným uměním, vypovídají poznámky z jeho návštěvy vídeňské obrazárny. Ale vraťme se ještě k tomu takzvanému autoportrétu. I tento autoportrét samozřejmě v pozůstalosti Karolínka Máchy ukázali jeho partnerce a i tento portrét označila za portrét určitě někoho z kamarádů a známých Karolínka Máchy, protože ani takto prý nevypadal. A takže dodnes nevíme přesně, jak Karolínek Mácha vůbec vypadal a známý je pouze ten nejrozšířenější jeho obraz, který, jak už jsme řekli, jeho partnerka označila, že je mu nepodobný. Máchovou první doloženou láskou byla Marinka Štychová. Ta žila v letech 1810 až 1853. S níž se seznámil 15. srpna roku 1832 v Benešově. Velice mu imponovala nejenom vzhledem, protože podle pamětníku byla opravdu překrásná, ale hlavně tím, že znala české knihy a mnoho jich četla a častokrát si s Máchou právě o českých knihách povídala. A to Karolínka Máchu přímo fascinovalo. Jejich vztah byl bohužel krátký, ale i ten se promítl do jeho tvorby. Již rok potom seznámení s Marinkou Štychovou v roce 1833
psal ve své pouti krkonošské o ztracené lásce. Tou ztracenou láskou byla právě Marinka Štychová. Jenomže koncem roku 1832 se Mácha zamiloval do mladinké herečky jménem Rošrová. Ale zase z toho nebylo nic. Vznikla jen báseň paně Rošrové. Skutečnou Máchovou partnerkou, snoubenkou a matkou jeho syna Ludvíka byla Eleonora Šomková. Mácha se s ní seznámil v zimě na přelomu let 1833 a 1834, a to po divadelní zkoušce, konkrétně v Celetné ulici v domě u Červeného orla, kde v té době byla kavárna u Suchých. Dnes nese tento dům popisné číslo 593/21. To pro vás, vážení posluchači, kteří byste do Prahy na Staromák a k Celetné ulici zabrousili, tak na domě 593/21 právě tam se Karel Hynek Mácha seznámil se svojí velkou a nenaplněnou, teda naplněnou, ale neuskutečněnou dlouhodobou láskou. K tomu seznámení došlo za přítomnosti Josefa Kajetána Tyla a jeho pozdější ženy Leny Forchheimové. Jejich vztah Karla Hynka Máchy a Eleonory Šomkové trval až do doby Máchovy smrti. A Mácha ho popisoval docela podrobně ve svém intimním deníku z roku 1835 a o jeho velké lásce svědčí též jeho vroucí dopisy. Velkou, a lze říci, že podstatnou roli v tomto vztahu hrála Máchova povaha. Karel Hynek byl přecitlivělý, ale především velice, ale velice žárlivý. Možná, že svou roli v tomto jeho vztahu tež sehráli rodiče obou mladých lidí a také fakt, že se Lori nechtěla naučit hovořit česky, protože ona byla z takzvaně lepší rodiny a odmítala se učit česky, jako protože sama říkala, že čeština je řeč sluhů a podomků. A tato Lori 1. října 1836 porodila Máchovi syna Ludvíka. Svatba se měla konat až dne 8. listopadu 1836 v kostele svatého Štěpána. Tam už byli ohlášeni, ale Lori Máchu naposledy viděla 16. října roku 1836. Na začátku října 1836 získal Karel Hynek Mácha absolutorium na právech. Nástup do zaměstnání však odložil, aby mohl cestovat a aby byl v Praze přítomen při korunovací císaře Ferdinanda českým králem. Ale přesto, už koncem září tohoto roku, nastoupil jako koncipient u litoměřického justiciára, to znamená, dneska by se to dalo říct, advokáta Josefa Filipa Durase, který žil v letech 1793 až 1853. Když se 1. října 1836 v Praze narodil Lori syn Ludvík, jel Mácha 4. října do Prahy, aby svého potomka viděl. A potom, v noci 15. října, se doslova rozběhl pěšky z Litoměřic do Prahy. A bylo to naposledy, kdy syna a Lori viděl. Když se vracel v neděli 23. října, tak si z vrchu Radobílu, kde seděl a upravoval svou poslední báseň s názvem Cesta z Čech, všiml požáru, velkého požáru dole ve městě. Při obětavém hašení
při němž patřil k nejaktivnějším, ale podle očitých svědků a přítomných k nejstatečnějším, se nalokal vody. Napil se tam z nějakého vědra. A tato voda byla s největší pravděpodobností příčina pozdějšího infekčního onemocnění. Počátkem listopadu se Máchovo zdraví rychle zhoršovalo, ale on toho nedbal, i když trpěl úpornými průjmy. Nebral léky, nebyl u lékaře a dále chodil do kanceláře. 2. listopadu píše poslední dva dopisy. Jeden rodičům a jeden své budoucí ženě Lori. V noci na 5. listopad se mu velice přitížilo. Neustále zvracel a nakonec si vyžádal lékaře. Přesto ráno vstal a šel se do kanceláře omluvit, že nemůže pracovat, i když mu to přivolaný lékař přísně zakazoval. Karel Hynek Mácha zemřel v neděli 6. listopadu přibližně ve 3 hodiny ráno. Úřední záznam uvádí jako příčinu Máchova skonu nemoc Brecht-Durfal, tedy cholerinu, což byla taková lehčí forma cholery, projevující se dávením, úporným dávením a úpornými průjmy. Jelikož byla ve městě obava ze šíření nákazy, bylo datum úmrtí Máchy na úřední listině posunuto o 1 den dopředu. A proto je na pamětní desce v Litoměřicích uvedeno datum úmrtí již 5. listopadu, ale ve skutečnosti, jak již víme, Mácha zemřel v den, který je uveden výše, to znamená ve 3 hodiny ráno, v neděli 6. listopadu. Z tohoto případu a zápisu vidíme, že již tehdy úřady manipulovaly s údaji tak, jak se to děje i dnes. Není to nic nového tedy. Pohřeb Karla Hynka Máchy se konal na litoměřickém hřbitově 8. listopadu roku 1836 ve 3 hodiny odpoledne a za přítomnosti Máchova bratra Michala. Jeho ostatky tam byly uloženy téměř 102 let, než byly převezeny na Vyšehradský Slavín. Dne 17. listopadu roku 1836 bylo v Praze v kostele svatého Ignáce na dnešním Karlově náměstí slouženo za Máchu rekviem a kostel byl přeplněn. Byli tam Máchovi rodiče, studenti z univerzity, profesoři a mimo mnoha jiných i Josef Jungmann. Máchův hrob zůstal 10 let naprosto zanedbán. Až v dubnu roku 1846 na ostrý popud Karla Havlíčka Borovského byl zde postaven náhrobek z dílny Františka Lina z Řetězové ulice. A v roce 1861 k němu přibyl i pseudogotický kenotaf. V roce 1912 byla odhalena dnes již kultovní Máchova socha Josefa Václava Myslbeka na pražském Petříně. A její kopie byla 21. listopadu roku 2010 instalována i v Litoměřicích na úpatí Mostné hory. Po Mnichovu, kdy bylo zřejmé, že české pohraničí bude zabráno Němci a do zabraného území patřily i Litoměřice, byly 1. října roku 1938 z iniciativy tehdejšího guvernéra Národní banky Československé Karla Engliše Máchovy tělesné ostatky exhumovány a převezeny do Prahy, kde je antropologicky zkoumal
a velmi pietně zakonzervoval profesor Jiří Malý. Druhý Váchův pohřeb dne 7. května 1939 na Vyšehradském hřbitově se stal národní manifestací proti nacismu. Až po Máchově tragické a předčasné smrti, jak už to v mnoha případech bývá, se teprve utvořil okruh jeho příznivců, kteří v jeho tvorbě konečně rozpoznali jedinečnost a výjimečnost. V časopisu Květy postupně vyšly básně Karla Sabiny, Poměnka na hrobě Karla Hynka Máchy, ta vyšla dnes 17. listopadu 1836, poté báseň Františka Ladislava Rígra Na smrt Karla Hynka Máchy, tato báseň vyšla 1. prosince 1836, a také báseň Karola Kuzmányho Pláč nad smrtí Karla Hynka Máchy, která vyšla tiskem 29. prosince roku 1836. Máchu též objevilo Slovensko a překvapivě i Německo a také Morava, ale tam to je pochopitelné. První Máchovou básní přeloženou do němčiny byla Marinka, zveřejněná ve vídeňském časopise Adler již roku 1839. A brzy na to byl přeložen do němčiny samozřejmě Máj. Prvním neněmeckým překladem Máje byl překlad do polštiny Bronislavem Maleckým roku 1855. Teprve v roku 1861 vyšlo relativně úplné vydání Máchových spisů v nakladatelství Ignáce Leopolda Kobera, který žil v letech 1812 až 1866, a tehdy vyšel Máchův Máj česky teprve po druhé. Plně pochopen a též patřičně oceněn byl Mácha až Nerudovou a Hálkovou generací autorů almanachu Máj z roku 1858. A podle tohoto almanachu se okruh básníků a literátů začal nazývat Májovci. Byli to oni, kdož rozpoutal vlnu máchovského zájmu a Mácha nakonec přece jenom dosáhl uznání i u kritiky, například u F.X. Šaldy, a z Máchy se stal kult, jehož význam je srovnatelný s kultem svatého Václava. Po Karlu Hynku Máchovi je pojmenováno mnoho ulic, různých institucí, a tak například dřívější velký rybník Dokeský byl přejmenován na Máchovo jezero a dnes jej pod tímto jménem zná každý Čech a mnoho z nás okusilo obětí jeho vod. Máj je zhudebňován, recitován, filmován, stal se synonymem lásky, romantismu, mladistvého entuziasmu. To vše do značné míry navzdory skutečnému životu Karla Hynka Máchy, za to však s ohledem na metafyzický přesah jeho díla až do dnešních dob, kdy i dnes patří Karel Hynek Mácha především mladé generaci těch, kdož ještě mají zájem o krásu slov, jazyka, kdo ještě dokáže vnímat popisnou nádheru přírody, těch, kdož ještě věří v lásku. Tak po písničce si budeme povídat na závěr o něco o díle a působení Karla Hynka Máchy. Karel Hynek Mácha si to určitě zaslouží. Málo kdo dnes ví, že básník Mácha byl též divadelním hercem. V letech 1834 až 1835 vystoupil ve stavovském, ale také v Kajetánském divadle
celkem v 16 hrách, především Klicperových a Štěpánkových. Jelikož jako student univerzity hrát divadlo nesměl, vystupoval pod pseudonymy. Říkal si Miliháj, Chám, anebo pouze Hynek. V tehdejším tisku, bylo to v České Včele, byl Mácha nejvíce chválen Chmelenským, což byl kritik, za výkon v roli Jindřicha Prachatického v Klicperově hře Planík. Mácha sám se pokoušel o dramatickou tvorbu. Jsou dochovány fragmenty historických dramat, které se pokoušel napsat mezi lety 1831 až 1833. Jeho pokusy se jmenují Bratři, Král Fridrich, Boleslav a na tuto hru měla navazovat hra Bratrovrach. Žádnou z těchto divadelních her však nedokončil. Svou první báseň napsal Mácha německy. Byl to však jen mladický pokus. Báseň se jmenovala Versuche des Ignác Mácha Hoffnung. Česky by se dalo přeložit jako Hledání Ignáce Máchy, Naděje nebo Doufání. Ale už v roce 1830 se definitivně uchýlil k češtině. V lednu 1831 vychází v časopise Večerní vyražení první Máchův text, báseň Svatý Ivan, a jak jsme si řekli, velice jej chválil jeho profesor Josef Jungmann. V témže periodiku, jenomže o rok později, vychází dnes málo známá báseň Abélard Heloise, pod níž je poprvé ale podepsán Karel Hynek Mácha vlastním jménem. Kromě básní psal i prózu. Marinka napsal nejdříve báseň, ale také prózu Marinka. Ale hlavně Cikán, próza Cikán. Ale i v těchto prózách je obsaženo mnoho Máchových básní. Jeho tvorba se vyznačovala lyrikou, romantismem, ale nacházíme zde i sonety či liricko-epické skladby. V proze se Mácha věnoval především historickým tématům. On, Karel Hynek Mácha, měl vůbec velice rád historii a hodně a mnoho o ní věděl. Hodlal napsat čtyřdílný román Kat, ale jeho části, které se měly jmenovat Vyšehrad, Valdek a Karlův Tejn, zůstaly pouze v náštrcích a krátkých fragmentech. Jediná dokončená a časově umístěná jako poslední díl zamýšlené tetralogie z doby Václava IV. Je proza Křivoklad, který napsal Mácha v roce 1834. Ale jak bylo řečeno, předešlé části, to znamená Vyšehrad, Valdek a Karlův Tejn, součástí čtyřdílného románu Kat, nikdy Mácha nenapsal. Básnický cyklus Obrazy ze života mého, tady nalezneme například básně Marinka či Večer na Bezdězu, se odehrává tento cyklus Máchově současnosti. A kromě lirizujících tendencí se zde nacházely i velmi silné autobiografické prvky, ale ty se ostatně objevují v celé jeho tvorbě. Máchovou nejrozsáhlejší prací, prózou, je román Cikáni. Pracoval na něm intenzivně od října do prosince 1835. Román chtěl vydat, ale neprošel cenzurou. A tak poprvé kompletně vyšel až v roce 1857. Z jeho dalších próz lze zmínit již vzpomínanou Pouť krkonošskou a další Návrat nebo Klášter sázavský, Valdice, Rozbroj světů nebo i Sen. Karel Hynek Mácha si rovněž vedl velmi podrobný literární zápisník, ale i deníky a psal velmi, velmi mnoho dopisů.
A právě tyto dopisy jsou velkým zdrojem znalostí a vědomostí o jeho životě. Velmi kontroverzním je i jeho intimní deník z roku 1835, který psal částečně šifrovaně. Tento intimní deník obsahuje detaily z jeho každodenního života a velmi otevřeně přibližuje a popisuje i Máchův vztah s Lori. Poprvé Máchovy šifry, byť neúplně, vyluštil Jakub Arbes roku 1848 a úplně všechny šifry vyluštil až Karel Janský ve 20. letech 20. století. Ale byl to právě Janský, který žil v letech 1890 až 1959, který se zasazoval, aby Máchův intimní deník sloužil pouze vědcům, ale nebyl zveřejňován. Tato jeho snaha vydržela až do konce 20. století. Na přelomu století a tisíciletí byl Máchův deník zveřejněn, alespoň pro někoho. Osobně s tím nesouhlasím. Zápisky byly čistě soukromou záležitostí autora a měla by se k němu zachovávat pieta a především lidská slušnost, jež se ovšem v dnešním světě již vůbec nenosí. Ústřední místo v tvorbě Karla Hynka Máchy samozřejmě zaujímá Máj. Proto jsem si ho nechal úplně na konec našeho povídání, protože stejně nezapomenutelné a významné místo zaujímá i v dějinách české literatury. Původně začal Mácha na Máji pracovat již v roce 1834. Zachoval se jakýsi náčrt básně ve velmi hrubých obrysech. Na básni, tak jak ji známe dnes, pracoval na přelomu let 1835 a 36. A je velice zajímavým zjištěním, že Máj byl jedinou jeho knihou, která vyšla ještě za Máchova života. Pravdou ovšem také je, že mu ji nechtěl žádný nakladatel vydat, takže si ji musel vydat a vydání zaplatit sám. Tisk mu po velkém přemlouvání provedla pražská tiskárna Jana Spurného. Máj byl poprvé knižně vydán 23. dubna 1836. Všech 600 výtisků však bylo ve velice krátké době zcela vyprodáno. Je zajímavé, že ani ten nakladatel Jan Spurný po takovém zájmu neprováděl reedice. Zkrátka ji dál nevydával. Lyricko-epická báseň Máj byla věnována Hynku Kromovi, žijícímu v letech 1790 až 1875, a byl to pražský měšťan, mistr pekařský, později pražský radní, a Máchův otec s ním byl v obchodním styku. K básni těch 600 výtiscích, co vyšlo, tak Mácha připojil i svůj výklad. Ten byl evidentně určený tehdejší velmi přísné cenzuře. Mnohovrstevná báseň má 4 zpěvy a 2 intermeca. Mácha použil nádherný básnický jazyk, plný metafor a oxymor a dalších úžasných literárních prostředků. Líčí tragický příběh, k němuž Máchu patrně inspirovala reálná skutečnost z roku 1774. Tehdy v obci Ruprechtice u Dubé došlo k otcovraždě, protože otec odloudil synovi jeho vlastní manželku a ten v rozrušení svého otce zabil. Máchovi celou událost podrobně vyprávěl hostinský Campes Dox při jedné z jeho návštěv. Jiní badatelé však uvádějí, že se hostinský nejmenoval Campe, že se ve skutečnosti jmenoval Týce a Campe byl jenom jakýsi pomocník. Pravdu
se dnes již nedozvíme, ale ono to je v podstatě nepodstatné. Tehdejší soudobá kritika na autorské vydání Máje, ku podivu včetně Josefa Kajetána Tyla či Josefa Krasoslava Chmelenského, pro Máj pochopení nenašla. Tvrdili totiž, že je v něm absence národnostního apelu, údajně prý kopíroval Bajrna a nepřinášel českému čtenáři nic převratného. Jak krátkozraké kritiky to by byly, vypovídá fakt, že se mezi lidem, a to i z vyšších kruhů a hlásících se k čeští, že se pořizovalo mnoho ručních opisů. Definitivní rehabilitaci Máji přinesli až Májovci a usvědčili především Tyla z omylu a nepochopení. Dnes je Máji jednou z nejuznávanějších a nejvydávanějších českých knih vůbec. O významu Máje vypovídá i fakt, že jej v různých vydáních ilustrovali nejvýznamnější čeští výtvarníci, například Mikuláš Aleš, Karel Svolinský, malířka Toajen, ale i Jan Zrzavý, Cyril Bouda a z modernějších Jan Koblasa či Pavel Sukdolák. Velice zajímavou skutečností je, že všechny pozdější výtisky Máje byly vydávány podle prvního vydání, které si zajistil Mácha sám. Originální rukopis Máje, psaný vlastní rukou Karla Hynka Máchy, a to se vědecky zjistilo podle těch mnoha dopisů, byl objeven teprve během první světové války v obci jménem Katusice u Mladé Boleslavy v pozůstalosti někdejšího obrozence Jana Nepomuka Krouského. Teprve tehdy si mohli jazykovědci, ale i literáti, ověřit, zdali původní rukopis Karla Hynka Máchy a knihu, kterou si sám zaplatil vydání, jestli se shodují. A zjistilo se, že Karel Hynek Mácha v tom vydání, tak jak ho známe dnes, nějaké úpravy oproti originálu přece jenom udělal, ale podstatné nebyly. Na domě na Karlově náměstí, kde Máchovi žili od roku 1826 a kde v letech 1834 až 36 Karel Hynek napsal a také poopravil Máj, je nyní umístěna pamětní deska. Po modrém blankitu bělavé páry hynou. Lehonký větřík s nimi hraje a vysoko v daleké kraje bílé obláčky dálným nebem plynou. A smutný vězeň takto mluví k nim. Vy, jež daleko sáhlým během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte, vy hvězdy rozplynulé, stíny modra nebe, vy truchlenci, jenž rozesmutní vše sebe, v tiché se slzy celý rozplýváte. Vás já jsem posly volil mezi všemi. Kudy plynete u dlouhém dálném běhu, i tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. Ach, zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, vlast jedinou i v dědictví mi danou, šírou tu zemi, zemi jedinou. Tak, vážení posluchači, tímto zarecitováním, neumělým zarecitováním úryvku, nádherného úryvku Máchova Máje, se skončilo naše povídání o člověku,
kterými z těch obrozenců, buditelů, literátů, politiků, vědců je srdci nejbližší. Právě proto, že jsem ho objevil již jako 14letý kluk. A máj jsem kdysi uměl celý nazpaměť. Tak se mi líbil. A doufám, že i těm posluchačům, kteří mají rádi historii a rádi si něco poslechnou, co třeba možná ještě nevědí, tak velice rád jsem se s nimi, s těmi, co poslouchají, rozdělil svou lásku k Karlu Hynku Máchovi a především k jeho máji.